Ahoj, vítejte v Očima metrobusu. Dnes budeme řešit jeden z prvních činů nového magistrátu, konkrétně zavedení MHD při smogových situacích zdarma. Zabývali jsme se tímhle tématem už v komentáři, kde Dan řešil, jestli tohleto bude dostatečná motivace pro řidiče nesedat ve smogových situacích do aut. Já se teď ptám ostatních redaktorů metrobusu. Myslíte si, že tenhle čin má smysl? Jak už jsme točili video na tady to téma, tak se shoduju s Danem. Řidiče nenažene do autobusu nebo i do tramvají zdarma jízdné, protože jsou zvyklí na klimatizaci, rádio a v podstatě svoji volnost. To v momentální době nemůžeme ve všech tramvajích a ani autobusech najít. Za mě MHD zdarma při smogových situacích v žádném případě ničemu nepomůže. Podle videa Dan vypadá, že se v tom vyzná, takže mu budu věřit a řeknu ne. Rozhodně nesouhlasím. Je to drahé a většinou by to stejně nikdo nevyužil. Maximálně tak turisté, pro které to není zamýšleno. Podle mě tohle opatření smysl nemá. Ty peníze, které to stojí, by byly mnohem lépe investované do různých jiných zlepšení dopravy, aby třeba řidiči vůbec ve smogu nemuseli vyjíždět. Nebo aspoň nemuseli projíždět středem Prahy. To je drobnost, no. Jako je to špatně, je to zbytečné opatření, ale není to nějak zásadně špatný. No. Aspoň, že se s tím něco dělá. Je to hovadina. A i přesto, že MHD zdarma nic nezlepší, je to minimálně fajn signál lidem, že magistrát v tomhletom ohledu opravdu chce něco dělat. Protože lidi se nezajímají o to, jaký všechny kontroly a regulace vlastně jiný město chce zavést. Takže aspoň tohleto minimálně fajn PR k tomu, že opravdu s tím Praha něco chce dělat.